They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. Hleďte, Cupid, osvojená dcera Erose, boha lásky. V současnosti navštěvuje Monster High, ale jak se ukáže, i jiná škola potřebuje její jedinečný talent. Osud pohádek je nyní velmi nejistý. Skončí princezny se svými princi? Najdou i rebelové pravou lásku? Tyto vztahy potřebují zásah Cupidu, aby žili šťastně až do smrti. Vítej, o krásná paní lásky, jsem Hopperkvák Croakington II a zoufale potřebuji tvou moudrou radu. Vím, jak se z každé žáby stane princ. Ne, slečno, počkejte. Čauky, ty jsi Cupid, kde se dá krása koupit? A když se zaseknu, měním se zas. Kéž bych zůstal poetou i v lidské podobě, jsem tolik nesvůj vedle krásky jíši. Má sladká Brian. No tak, já už vím. Řekni mi, co vlastně cítíš k Brájer. Inu, není žádné, jež by mě... Hopre, co? Ty jsi ten tajný obdivovatel, co mě sem pozval? Tak hele, nejdřív mi pošleš košík čokolády pod vrstvou much, pak smrdutý puget s rákosí. Je mi líto, ale na ten ples s tebou určitě nepůjdu. Má sladká Brájer, krása noci není ničím ve srovnání s krásou tvou, jež líčím. Hopre? Takového tě tedy vůbec neznám. Ahoj, Cupid. Dexter. Ještě něco mi chceš povědět? Ty seš ale kočka. Teda ne, to jsi sakryš. Fuj. No, kokry.